Američtí prezidenti, část sedmá. Ještě dříve, než začnu povídat o 23. prezidentovi Spojených států, zmíním se o další zvláštnosti, která se ve volbách před nástupem 23. prezidenta USA přihodila. Zmíním se ještě jednou o volebním systému ve Spojených státech. Když otcové zakladatelé vytvořili deklarací nezávislosti USA a vybojovali si ji ve válce s koloniální Británií, Zamýšleli se nad co nejspravedlivějším volebním systémem, který by zohledňoval všechny specifika tohoto státu, který nevznikl na základě tisícileté historie, ale vznikl fakticky uměle lidskou myslí a vůlí. Tehdy se lišily jednotlivé státy počtem obyvatel a to dost podstatně. Tak například stát New York byl dvojnásobně lidnatý než například stát Texas. A vůbec sever USA byl vždy od samotného vzniku Unie mnohem více lidnatý nežli zemědělský jih. Pokud by se hlasovalo při volbě prezidenta podle obvyklých systémů, v podstatě by tři nejlidnatější státy USA vždycky převálcovaly zbytek státu. Což by znamenalo, že by voliči těchto států ovládali prakticky celou Unii. A právě toto nechtěli tvůrci americké ústavy a volebního zákona dopustit. A tak vymysleli systém volitelů. Je platný dodnes a spravedlivý není, co si budeme povídat. Tvůrci ústavy a volebního zákona začlenili do legislativy, že by měl volitel vždy hlasovat dle vůle většiny voličů, které zastupuje. Měl. Ale v zákoně není ukotveno, že musí. A tak se hned od začátku takto nastaveného volebního zákona stávalo, že volitel hlasoval podle svého politického přesvědčení bez ohledu na vůli voličů, anebo, což bylo o to horší, hlasoval tak, jak mu to kdo si nařídil. Názorný příklad máme na posledních volbách koncem loňského roku. Nebylo to poprvé. Například se toto stalo již několikrát v historii. A jestliže se nyní budu zabývat 23. prezidentem Spojených států, tak to platilo přesně tam. Tím 23. prezidentem byl nakonec zvolen Benjamin Harrison. Narodil se 20. srpna 1833 v North Bend ve státě Ohio a zemřel 13. března 1901 v Indianapolis ve státě Indiana byl republikánem a byl vnukem Williama Henryho Harrisona, devátého prezidenta USA a synem dlouholetého kongresmana USA Johna Scotta Harrisona. Vystudoval práva na Miami University a provozoval advokátskou praxi. Po vypuknutí občanské války se aktivně a okamžitě účastnil v řadách severní kamberlenské armády, ve které získal hodnost brigádního generála. A jsme u voleb v roce 1888. Tam se utkal stávající prezident Crowver Cleveland právě s Harrisonem, který získal v prostém, poučtu, v prostém součtu platných volebních lístků po celých státech o více než 100 000 hlasů než Harrison. Jenomže to Clevelandovi nebylo nic platné. Ve zboru volitelů měl Harrison převahu. 233 ku 168. Co na tom, že lidé chtěli Clevelanda a dali mu více hlasů? Ti, tedy voliči, důležití nejsou. Těmi nejdůležitějšími jsou volitelé, kteří se nemusí držet vůle voličů a také se jí nedrželi. Cleveland nebyl v nejvyšších patrech americké politiky oblíbený a tak se prezidentem proti vůli občanů voličů nestal. Pro volitele byl přijatelnější Harrison. Volitelům u předchozího prezidenta vadila velká míra korupce, proto chtěli změnu, ale příliš si nepomohli. Vláda prezidenta Benjamina Harrisona se také vyznačovala velmi silným protekcionismem. Prosadil výrazné zvýšení dovozních cel. Byl to tzv. McKinleyův tarif, který navrhl pozdější prezident, ale o něm jednal právě Benjamin Harrison. Příjmy z těchto nových zvýšených cel byly použity na penze pro válečné veterány, veterány z občanské války. Za vlády prezidenta Harrisona překročil státní rozpočet USA poprvé miliardu dolarů. A to tehdy měl dolar mnohem, ale opravdu mnohem vyšší cenu, nežli má dnes. Za jeho vlády byl tež přijat tzv. Shermanův zákon, kterým se prezident snažil omezit stále rostoucí vliv trustů. Harrison zároveň prosazoval energickou až agresivní zahraniční politiku a proto prosadil mnohem vyšší investice do armády a především na, do námořnictva, které Spojené státy často používaly jako nátlakový argument. Uvědomil si, že USA budou muset více posilovat vliv v Tichomoří. A proto usiloval o připojení Havaje k USA kvůli možnosti vybudovat tam obrovskou válečnou námořní základnu. Dokonce kvůli vlivu a získávání levných nerostných surovin se montoval i do občanské války, která v tu dobu probíhala v Chile. Zároveň Harrison trpěl nacionalismem a izolacionismem. Neměl příliš velkou radost ze silné vlny přistěhovalectví. A proto prosadil omezení udělování nových občanství a snažil se přistěhovalectví omezit. Právě za jeho vlády a v důsledku jeho přistěhovalecké politiky byla na Ellis Islandu vybudována stanice na prověřování zájemců o vstup na území USA, která stejným způsobem fakticky existuje dodnes. Harrison obnovil i snahu udělit volební právo Černochům, ale to se mu nepodařilo pro tvrdý odpor jižních států. Tak, teď mi to zmizelo. Takže ne, nepodařilo se mu obnovit nebo udělit volební právo Černochům protože se proti tomu stavěli senátoři a kongresmeni zásluhou chování bývalých černochů právě na jihu Spojených států. Na druhé straně za vlády prezidenta Harrisna se opět vedly války s Indiány, především se Siouxy. Například v roce 1890 došlo v rámci této války ke známému masakru u poraněného kolena Wounded Knee v originále, byl to prakticky poslední větší ozbrojený odpor původních obyvatel kontinentu před jejich totální porážkou a faktickou genocidou. Podívejme se na tuto událost o maničko podrobněji, protože se domnívám, že se u nás o této události příliš mnoho neví. Jako masakr označil tuto událost sám generál Nelson A. Miles ve svém dopise komisaři pro indiánské záležitosti. Vše začalo tím, že mezi indiány suíky lakoty se rozmohlo nové indiánské náboženství zvané Tance duchů. Toto náboženství, spíše však sektářství, burcovalo indiány k nenávisti k bělochům, kteří jim ukradli zem a kradli ji i nadále. Indiáni se nějak dozvěděli o záměru vlády, že celý tento kmen bude násilně přemístěn do Omahy, aby tuto rezervaci mohla vláda rozdělit mezi nové osadníky. A indiáni se začali bouřet, bouřit, schánět zbraně a pod vedením náčelníka sedícího býka začali přepadávat osadníky na kraji této své někdejší uznané rezervace. Proto se indiánská policie což byly policejní složky bílých američanů, dohlížejících na chování indiánů, rozhodla 15. prosince 1890, že zatkne nejvlivnějšího indiána, tedy náčelníka sedícího býka. Při zatýkání se ale jak náčelník, tak i ostatní indiáni začali bránit a střílet do vojáků, kteří nevěřili, že by k tomu mohli indiáni sáhnout, tedy až k násilí a střelbě. V následující přestřelce zemřelo šest policistů a osm indiánů, včetně samotného náčelníka sedícího býka. Kvůli této přestřelce padlo rozhodnutí přestěhovat celý kmen po železnici do Omahy a to i přes jeho nesouhlas. Dne 29. prosince 1890 na 500 amerických vojáků 7. kavalérie podporovaných lehkým dělostřelstvem, obklopilo, skup, obklopilo skupinu indiánů kmene Suiksu Lokatů na území indiánské rezervace Pine Ridge, nalézající se na jihozápadě státu Jižní Dakota, u hranic s Nebraskou. Vojáci měli rozkaz přivést celý kmen na železnici a odtransportovat jej do nově přidělené rezervace Fomaze. Podle badatelů, ale i očitých svědků, celý masakr způsobil plukovník James V. Forzaid. Jeden z indiánů, držící pušku jménem Černý kojot, byl hluchý jako poleno. Když plukovník vydal rozkaz, aby všichni složili pušky a ostatní zbraně na hromadu, černý kojot neuposlechl. No, protože ho neslyšel. Ale když viděl, že ostatní zvedají pušky, domníval se, že dojde k boji a pušku odjistil a připravil k boji tím, že ji přirožil k rameni a zamířil, jakoby k palbě. A plukovník Forzajc z obavy, aby se nerozpoutala přes střelka, při níž by mohli umírat američtí vojáci, Dal povel k palbě. A vojáci tak postříleli celý tábor bezbraných, v podstatě, a únavou e, po dlouhém pochodu polomrtvých lidí. Po tomto masakru byl plukovník Forzaid předán kárnému řízení za neoprávněný rozkaz k palbě a byl degradován. Ale jen o málo později mu byla hodnost a všechny sebrané pocty, jako různá vyznamenání navrácena a navíc byl povýšen na generála tím, že nemohl vědět, zdali se indiáni nepustí skutečně do střelby. Dokonce 20 z jeho mužů, vojáků, obdrželo nejvyšší americké vyznamenání za statečnost, medaily cti. Samozřejmě, udělení všech těchto medailí ctí musel podepsat prezident. A to byl právě Benjamin Harrison. Zásluhou vládní politiky na západě kontinentu byly do Unie za tohoto prezidenta přijaty nové státy Unie. A nebylo jich zrovna málo. Jednalo se o severní Dakotu, jižní Dakotu, Montanu, Washington, Idaho a Wyoming. Wyoming. Zároveň, neboť se jednalo o lesnaté země, Navrhl Harrison kongresu zákon, ten jej zpracoval a Harrison jej podepsal o možnosti vyvlastnění lesů v soukromém majetku, pokud je to v zájmu státu, a zároveň zákon ustanovil povinnost státu o jeho ochraně. Jednalo se o to, že převážná část hlubokých lesů byla vlastněna lidmi. Kteří za něj nikomu nic nezaplatili, protože si ho přivlastnili ještě v dobách, kdy tato země patřila indiánům a nechali si ho zaklejmovat, tedy zapsat. A Harrison nechtěl, aby stát z Bůh darma nevyhazoval spoustu peněz za tsa, něco, co nebylo zakoupeno, ale ukradeno, a tak se postavil proti tomu, aby stát, tedy USA, od těchto lidí lesy odkupovali zpět do vlastnictví státu a proto vydal onen vyvlastňovací zákon. Benjamin Harrison byl posledním americkým prezidentem, který během svého působení v bílém domě nosil plnovous a zároveň byl prvním prezidentem USA, jehož hlas je trvale zachycen na fonografu. Na rozdíl od několika předešlých i následujících prezidentů je Benjamin Harrison historiky počítán k dobrým prezidentům. V roce 1908 mu byla v Indianapolis odhalena socha, byla po něm opojmenována vojenská základna a válečná loď třídy Liberty, tedy SS Benjamin Harrison. Je zajímavé, že v jeho vládě nikde nefiguroval především prezident, který fakticky vyhrál u lidí volby. Viceprezidentem byl Levi Morton, který ve funkci vydržel po celé období prezidenta Harrisona a jen tři ministři se po polovině mandátu ve funkci vystřídali, takže lze hovořit o stabilní vládě. A tak jsem se dostal ke 24. prezidentu Spojených států a tím byl po čtyřleté odmlce opět Crawler, Cleveland. O tomto prezidentovi jsem již hovořil, když byl zvolen poprvé a tak jenom podotknu, že v tomto volebním období byla jeho vláda poměrně stabilní a po celé volební období byl viceprezidentem Edley E. Stevenson a mezi členy jeho vlády nebyl nikdo, kdo by se do dějin USA později nějak významněji zapsal. A protože jsem o tomto 24. a zároveň 22. prezidentovi Crower Clevelandovi hovořil, dostávám se tímto k 25. k 20. Pátému prezidentu Spojených států v pořadí a tím byl William McKinley. Tento prezident se narodil 29. ledna 1843 v Niles ve státě Ohio a zemřel 14. září 1901 v Buffalo ve státě New York v 58 letech. A tento údaj je velmi důležitý. Později povím, povím proč. Ve volbách v roce 1896 porazil demokratického kandidáta Williama Jenningse Bryana. Sám byl republikán a zastával tvrdě tzv. zlatý standard, což znamená, že nebyl přízivcem bankovek nekrytých zlatem. A přiklánil se ke státním zlatým rezervám a věřil, a také to ve, v tomto svém volebním, prvním volebním období prosazoval, a to bylo zvyšování tarifů, čímž doufal zachránit klesající výkonnost ekonomiky. Ty tarify to znamená, že zvyšoval odvody. Za jeho první volební období započala španělsko-americká válka, a výsledkem ní byla anexe Filipin. Americká anexe samozřejmě ostrova Guam a Porto spojenými státy. Bylo to pro USA docela důležité válečné střetnutí a tak si ho připomeneme trochu více, nebo se na něm poměrně výrazně podílel právě prezident William McKinley. Jako obvykle tuto válku vyprovokovali USA, protože usilovali o, celé, o získání celého ostrova Kuby, který byl plně pod nadvládou Španělska, ale nejen jí, ale i Filipín. Dále se americké administrativě a prezidentovi McKinleymu zachtělo španělských zámořských držab, protože jsme právě v době největšího rozmachu kolonialismu a USA se na něm samozřejmě chtěli také přiživit. A jelikož v minulosti, kdy se evropské koloniální mocnosti rozpínaly a zabírali pro sebe prakticky celý svět, měli spojené státy a vůbec celý severoamerický kontinent naprosto, kontinent naprosto jiné starosti. A proto rozebírání světa a vzniku kolonií se jaksi nemohli účastnit. A proto se koloniální území snažili získat nyní. A to jinak, než válkou, nešlo. Jako příčinu války lze označit snahu některých kubánských a filipínských nacionalistů o osamostatnění svých států. Samozřejmě, že za těmito nacionalisty kubánskými i filipínskými stály američané, tedy Spojené státy, a jejich peníze. Již tehdy se snažili získat cizí území tím, že na nich vyprovokovali občanské nepokoje, zaplatili revolucionáře a když zemi, a to v jakékoliv, zavládl chaos, přijeli válečné koráby USA dělat v zemi pořádek v rámci demokracie a tím pádem ji prakticky ovládnout tím, že do čela usadili své zaplacené lidi. A v podstatě toto provozují USA dodnes a my jsme toho tady názorným příkladem. Aby administrativa prezidenta McKinley před veřejností ospravedlnila svůj vojenský vpád, Muselo dojít k nějakému napadení USA. V tomto případě došlo k výbuchu na válečné lodi USA USS Maine a loď se potopila. Okamžitě to bylo označeno jako útok proti suverenitě USA. Popravě řečeno, dodnes není známa skutečná příbucha příčina výbuchu na válečné lodi. Záznamy se jaksi i hned nějak podivně ztratily. Například na rozdíl od mnohem pozdějšího útoku severovětnamských torpédových člunů na fregatu USA v Tonkinském zálivu, kde poškození fregaty bylo okamžitě přišknuto právě severním Větnamcům, a to byla příčina války USA proti severnímu Větnamu. Dnes už i američané přiznali, že si poškození lodi způsobili úmyslně sami. Aby měli důvod k válce proti Větnamu, severnímu Větnamu. Ale tehdy, před španělsko-americkou válkou, byl s největší pravděpodobností naprosto stejný i výbuch USS Maine. USA po, <coughs> po potopení lodi okamžitě zastali Španělsku ultimátum z požadavky na okamžité vyklizení Kuby a Filipín. Španělsko však Kubu pokládalo spíše za svou provincii než za kolonii. A na toto ultimátum mimochodem bylo to velmi sprosté a arrogantní. Španělsko reagovalo vyhlášením války. Povedě řečeno, snaha vypudit ze své oblasti Španělsko byla již dlouholetá a vztahy mezi USA a Španělskem byly dlouho na bodu mrazu. Vážná diplomatická roztržka mezi těmito zeměmi vypukla již v roce 1873 a to bylo při takzvaném <coughs> Virgin, Virginiuském incidentu, <coughs> při kterém Španělsko zajalo americkou loď Virginius a popravilo její posádku, protože se loď chovala jako pirátská. Takže Španělé postupovali podle tehdejšího námořního práva. A od té doby nevraživost vůči Španělsku a jeho přítomnosti v Karibiku výrazně narostla. A opomněl jsem připomenout, že v letech, o kterých nyní hovořím, přijela americká válečná loď USS Maine do Havanského přístavu. A jak jsem již říkal, 15. února 1898 na ní došlo k výbuchu a loď se potopila. I přes velikou snahu se američanům nepodařilo předložit světové veřejnosti nevyvratitelné důkazy o tom, že loď vyhodili do vzduchu právě španělští agenti. A za oním arrogantním a sprostým ultimátem Španělsku stál právě prezident. <skrý> <skrý> Španělsko hned na to 21. dubna přerušilo z USA diplomatické styky a stáhlo své diplomaty domů ze Spojených států a námořnictvo USA ten týžden, protože bylo přesně na toto připraveno, začalo s blokádou Kuby. A hned na to, 23. dubna, vyhlásilo Španělsku USA válku a americký kongres totéž, to udělal prezident, a americký kongres totéž učinil o dva dny později. A vypukla horká válka, ale byl to boj obraz trpaslíkem. <kým> Modernější, větší americké lodě naprosto dominovaly na moři nad zastaralými komá korávy Španělska a došlo k tomu, k čemu dojít muselo a s čím americká administrativa prezidenta McKinleyho naprosto počítala tedy k eliminaci španělských pozemních jednotek jak na Kubě, tak na Filipínách. Americké lodě je prostě odstřihly od zásobování z vlasti, tedy Španělska, a vojskům velmi rychle došly zásoby, takže se ze španělského hlediska stávala situace neudržitelnou. Už 1. května roku 1898 americké námořnictvo pod velením komodora George Devey bez jediného mrtvého námořníka a spouze devíti zraněnými obklíčilo a zcela zničilo španělskou flotilu v Manilské zátoce. Za podpory filipických bojovníků za nezávislost pod velením Emilia Aguinaldo získala americká armáda v průběhu několika týdnů kontrolu nad celým územím Filipín. Jedině do hlavního města se američtí vojáci neodvážili, nebo tě bránilo 8 tisíc španělských vojáků a hrozil těžký střed. Takže si američani počkali a do Manely vstoupili až po oficiálním ukončení bojů 13. srpna, kdy jim Španělé fakticky Manilu bez boje vydali. A hned po obsazení Filipín vtrhl obrovský výsadek na ostrov Guam a obrovská přesila i hned zajela celou 54 členou španělskou posádku, která ten, tento ostrov bránila. O Kubu se také bojovalo, ale hlavně na východě ostrova, v blízkosti vojensky důležitého přístavu Santiago de Cuba. Mezi 6. až 10. červencem provedla americká námořní pěchota invazi v zátoce Guantanamo a celou oblast obsadila. První pozemní výsadky nedaleko Santiána. Santiago uskutečnili američané 22. června a 1. července došlo v blízkosti tohoto města, tedy Santiago de Cuba, k dvěma velkým bitvám. Byla to bitva o San Juan Hill a bitva o El Caney. Obě bitvy američani vyhráli, taky měli za prvé až trojnásobnou přesilu a za druhé, a to hlavní, měli u sebe kumánské bojovníky za nevec nezávislost, kteří dokonale znali terén a provedli jim americké jednotky tak, že se o nich nepřítel ani nedozvěděl. Santiago pak kapitulovalo 17. července. Američané tak všechny ostrovy naprosto ovládli. Chtěli i na Puerto Rico. Vylodili se tam 25. července, ale tady neměli podporu místních. Naopak, všichni bojovali proti nim. A tak do konce této války zůstali Američané jen na cípu Ostrava, kde se vylodili dál se nedostali. Španělsko bylo prakticky poraženo v námořních bitvách. Naprosto ztratilo možnost poskytovat pomoc svým vojskům, bojujících v zámoří, takže na návrh francouzů nakonec muselo souhlasit s příměřím, které začalo platit 12. srpna. Oficiálně americko-španělská válka skočila, skončila 10. prosince roku 1898, kdy obě strany podepsali v Paříži mírovou smlouvu. Tak mírovou. Spíše se jednalo o akt naprosté a bezpodmínečné kapitulace. Pro Španělsko měla tato válka naprosto katastrofální důsledky. Nejenže přišlo o tři tisíce vojáků a pětset námořníků, to by ještě nebylo tak hrozné, ale ztratilo naprostou většinu svých velkých válečných lodí a touto smlouvou přišlo o Kubu, Portorikou, Portoriko, část španělské východní Indie, přesněji o Filipíny a Kvám. to všechno schlamstly Američané, tedy Spojené státy. Zbytek španělské pacifické koloniální říše byl pak prodán Německo, Německu, které jej začlenilo do své kolonie s názvem Německá Nová Guinea. Na druhé straně američané nebo Spojené státy ztratili také 3000 vojáků, ale jenom 16 námořníků. Přičemž v této válce nepřišli o jedinou válečnou loď. A v podstatě se USA staly neomezenými vládci celé západní polokoule a největší námořní velmoci na světě. Kam se na ně hrabali v této době již Britové, ty zahájili ústup z pozice největší světové koloniální velmoci. A ještě jednu zkušenost s Američani získali všichni ti nadšenci, nacionalisté, kteří Američanům pomáhali porazit nenáviděné Španěly. Zpočátku z věřili, že jim USA pomůže zajistit nezávislost a své právnost. Byl to krutý omyl. Všechny snahy naivních revolucionářů pod různými, někdy dokonce až směšnými záminkami, američané odmítli. Namísto toho rozpoutali další války, takzvané banánové války, kdy vojensky obsadili všechny státy dobité na Španělsku a okamžitě zavedli mnohem horší a krutější režim, nežli jaký tam měli zavedení, zavedení Španělé. V těchto válkách bojovali právě proti těm místním vůdcům, kteří jim se svými lidmi pomáhali vyhrát válku se Španělskem. Zvlášť krutě si Spojené státy počínali v následné filipínsko-americké válce, při níž zmasakrovali přes 200 tisíc lidí, většinou naprosto nevinných vesničanů a obyvatelů měst. Poté tuto zemi USA tvrdě okupovali až do roku 1935, ale i potom si zde zajistili naprostou nadvládu. Samostatnost Filipíny získali až po druhé světové válce, ale v podstatě jsou stejně dodnes naprosto závislé na Spojených státech. A za všemi těmi válkami stán prezident McKinley. Stejně jako za vojenskou anexi Havaje, která byla obsazena americkým vojskem, anektována a násilně i přes odpor veškerého obyvatelstva připojena k USA. Jak víme, Havaj je dnes Státem spojených, tedy USA. A jsem zpět u prezidenta. Jednalo se z pohledu obyvatele USA o úspěšného prezidenta. I když vědoválky, války, ale tak příliš američanů v nich nepadlo, aby se veřejné mínění obrátilo proti němu, a tak byl v podstatě bez problémů McKinley zvolený do svého druhého období. Jenomže necelý rok po druhém zvolení byl William McKinley. Zavražděn. Byl již třetím prezidentem, který byl zavražděn během své funkce v Bílém domě. Jeho vrahem byl Leon Frank Čolgoš, který se narodil v roku 1873 v michiganském Detroitu polským přistěhovalcům. Neměl vůbec jednoduchý život. Jeho rodiče byli neuvěřitelně chudí a tak od nich odešel již ve svých deseti letech a začal pracovat spolu s bratry v Clevelandu ve státě Ohio ve válcovně drátů. A tam docházelo k častým stávkám a Čolgoš se po několikáté z nich nervově zhroutil. Byl vyhozen a musel se vrátit k rodičům. Odvrhl katolictví, rodině se odcizil a začal navštěvovat přednášky americké židovské anarchistky Emmy Goldmanové a zcela této ženě podlehl. Stal se anarchistou. A pak, bylo to 29. července 1900, spáchal italský anarchista Gaetano Bresci atentát na italského krále Umberta I. Čolgošovi tento čin nesmírně imponoval a rozhodl se, že půjde stejnou cestou. Rozhodl se, že zavraždí amerického prezidenta kterému dával za vinu vše zlé, co se dělo v USA dělníků a začal na svém plánu usilovně pracovat. V srpnu roku 1901 odjel do Buffalo, kde se ubytoval v blízkosti panamerické výstavy. Pak si 2. září koupil revolver a náboje. Pak, bylo to 5. září, pozoroval prezidenta McKinleye při jeho veřejném projevu. O den později se mu pak podařilo dostat se mezi lidi, se kterými si prezident potřese rukou. I když měl prezident ochranku tvořenou 50 skvěle vysvědčenými muži, přece jen se Čolgošovi podařilo dvakrát na prezidenta zblízka vystřelit. Ochranka je pak strhla na zem, jej pak strhla na zem a málem ho na místě linčovala. Ale zarazila je prezidentova slova, který je žádal, aby s ním zacházeli slušně. McKinley byl zasažen oběma projektily. V první chvíli se zdálo, že ho zranění na životě neohrožují, ale jeho stav se poté v nemocnici rychle horšil a osm, o osm dní později William McKinley zemřel. Po velmi krátkém procesu byl Čolgoš odsouzen k elektrickému křeslu a rozsudek byl proveden 29. října roku 1901. Jeho poslední slova, když už seděl připoután k letickému křeslu, byla údajně tato. Zabil jsem prezidenta, protože to byl nepřítel dobrých lidí, dobrých pracujících lidí. Můj zločin mě nemrzí. Po pronesení těchto slov byl zapnut elektrický proud. V rakvi bylo jeho tělo polito kyselinou sírovou, a rozpuštěno během necelých 24 hodin, tak skončil vrah 25. prezidenta USA Williama McKinley. A my se spolu podíváme na jeho nástupce, na prezidenta Spojených států s pořadovým číslem 26, kterým byl v té době viceprezident ve funkci a byl to Theodor Roosevelt. Ještě dříve, než si se rozhovořím o tomto 26. prezidentu USA, který patřil k nejvýznamnějším, musím se zmínit, abychom pochopili význam tohoto prezidenta o národním památníku Mount Rushmore. Je to obrovské sousoší vytesané přímo do žulového skálního masivu v letech 1927 až 1941 poblíž amerického města Keystone v Jižní Dakotě. Toto sousoší zobrazuje obrovské hlavy čtyř nejvýznamnějších prezidentů v historii USA. Jsou to George Washington, ten žil v letech 1732 až 1799, Thomas Jefferson, ten žil v letech 1743 až 1826, Abraham Lincoln, žil v letech 1809 až 1865 a Theodora Birzna který žil v letech 1858 až 1919. Toto jsou, podle američanů, čtyři nejvýznamnější prezidenti státu, kteří se nejvíce o stát zasloužili. Osobně se domnívám, podle podkladů, které jsem našel, že by, se zde, že by zde měla být ještě jedna hlava. A to prezidenta Andrew Jacksona. Který žil v letech 1767 až 1845. Jistě si pamatujete, že to byl právě prezident Andrew Jackson, který jako jediný prezident v historii USA oddlužil stát a ještě vytvořil finanční rezervu. Ani jednomu z předešlých, ale ani z následujících prezidentů v historii Spojených států se to již nikdy nepodařilo. Bohužel, hlava Andrew Jacksona v památníku není. Jako poslední z nich, co se života týče, byl právě prezident, o kterém nyní budu povídat, Theodore Roosevelt. A tak se do popisu jeho života a díla pustím. <těk> Theodore Roosevelt se narodil 27. října 1858 v New Yorku ve jménem státě a zemřel 6. ledna 1919 ve svých 60 letech v městě Oster Bay, West Bay, ve státě New York. Tento prezident ve své funkci proslul svou neutuchající energií, přímou a čestnou povahou a ohromnou šíří zájmů a vědomostí. Zastával celou řadu funkcí. Mimo jiné byl i předsedou republikánské strany. Ale zastával před nástupem na prezidentský stolet celou nepřebernou řadu funkcí od obecní přes státní až po federální úrovně. Byl velmi úspěšným přírodověcem, cestovatelem, ale i skvělým lovcem, spisovatelem, ale především to byl voják a politik. Za vlády prezidenta McKinleyho byl ve funkci viceprezidenta a po jeho vraždě automaticky nastoupil 14. září 1901 na jeho místo bez voleb. Jeho syn Theodore Roosevelt Jr. se stal americkým generálem pozemních sil armády USA a v hodnosti brigádního generála a ve funkci zástupce velitele divize se osobně zúčastnil od prvního dne vylodění spojeneckých vojsk v Normandii za druhé světové války. Jeho vzdáleným bratrancem byl Frank Delano Roosevelt, 32. prezident USA. Ve svém prvním období zkráceném o rok se Theodore Roosevelt snažil pokračovat v politice nastolené předešlým prezidentem, ale musel řešit celou řadu především sociálních bouří. Tehdy se ve většině měst i jeho zásluhou zaváděla osmihodinová pracovní doba. Nejprve jen ve státem zřízených a spravovaných institucích a firem a právě Roosevelt se jednáním s největšími průmyslníky farmáři, majiteli dolů a vůbec majiteli všech velkých firm snažil, aby i tyto soukromé firmy osmihodinovou pracovní dobu zavedly, aniž by ovšem snižovaly platy a mzdy. Byla to těžká jednání. Navíc, když se Roosevelt snažil do tohoto zákona zakomponovat i klauzuly o odpovědnosti zaměstnavatele za zranění či dokonce úmrtí, které zaměstnanci utrpěli během práce. Zároveň pracoval v součinnosti s kongresem na zákonech o příjmu státu zavedením daně z dědictví. To tam dříve nebylo. Ale i z příjmů a majetku. A hlavně prosazoval, aby byly zdaněny zisky obchodních a podnikatelských společností. Zdůvodňoval to tím, že stále více úhrad obyvatelům země musí federální úřady hradit. Ale příjmová hladina byla neměná a právě to chtěl Roosevelt změnit. Mnoha politikům, především těm, kteří vzešli z podnikatelských kruhů, se to nelíbilo, ale i jim bylo naprosto jasné, stejně jako prezidentovi, že jinak než na federální úrovni se příjmová hladina nedá zvednout. Na druhou stranu, ke všem těmto zákonům, které fakticky okrádali obyvatelstvo, sliboval také takzvaný, Square deal, v překladu poctivé zacházejí. Ostatně, to, ostatně toto heslo si dal jako své volební heslo v následujících volbách a drtivě s ním zítězil. Zároveň se zasadil o sjednocené jízdně na, na, železni, na železnici a podněcoval dopravce, aby dělníkům denně dojíždějících dopravce zavedli slevy na jízdném. Theodore Roosevelt se nijak netajil s tím, že nemá rád velké obchodní trasty a snažil se jejich vliv co nejvíce omezit, čímž si získal srdce prostých lidí v Unii. A tak došlo k paradoxu. Zatímco jej lid miloval, jeho vlastní spolustraníci republikáni jej nenáviděli, On totiž připravoval jejich firmy o peníze. Jenomže prosperita USA za jeho prvního volebního období narostla. A to nemálo. Lidé se měli lépe. <kly> Takže o jeho vítězství v druhých volbách, nebo v jeho případě prvních volbách, na jeho druhé období, nebylo. O tom nebylo pochyb. A také bylo drtivé. A protože je celé staletí známé, že největší změny provádějí američtí prezidenti vždy až ve druhém volebním období. Nejinak tomu bylo u, i u Theodora Roosevelta, a to ještě nebylo dodatkem ústavy stanoveno, že je možné být ve funkci prezidenta pouze dvě období. Ostatně ono se to praktikovalo i bez tohoto dodatku. A tak Roosevelt začal provádět změny. A jelikož byl pozbuzen, velice pozbuzen, drtivým vítězstvím, Především u amerických voličům, s novým odhodláním se pustil do dalších reforem. V červenci 1906 mu Kongres schválil tzv. Hepburnův zákon, který dával mezivládní komisi plnou moc regulovat sazby, tedy platové sazby. Rozšířil její pravomoc, takže donutil železnice, aby se vzdali společných konfliktních zájmů. V parníkové dopravě a uhelných společnostech. On tvrdil železnice a cestary o železnice, dopravci lodní, oparníky a podnikatelé v hornictví odoly. To vše totiž největší majitelé železnic tehdy ovládali. Již tenkrát, počátkem 20. století vědci věděli, že pro zdraví lidí jsou velmi podstatné, nezávadné potraviny. A věděl to i prezident Theodor Roosevelt. A tak v témže roce, tedy v roce 1906, byl přijat zákon o nezávadných potravinách, který striktně zakazoval použití v potravinách jakýchkoliv škodlivých chemických nebo konzervačních látech, což bylo rozšířeno i na maso. Zároveň kongres na poput prezidenta zřídil i nové ministerstvo obchodu a práce, jeho šéf se stal členem prezidentova kabinetu s právem vyšetřovat záležitosti i velkých koncernů. A vyplatilo se to hned v zápě. V roce 1907 tento úřad zjistil, že americká cukrovarnická společnost poškozovala vládu o velkou sumu z dovozních poplatků, protože ona tvrdila, že si vypěstovala řepu a třtinu doma a přitom jí dovážela a neplatila cela z dovozu. Někteří vedoucí činitelé této firmy pak byli následně dokonce odsouzeni za daňové podvody. A Roosevelt se nebal ani všemocné Rockefellerovy korporace. Zjistilo se, že tajně přijímala slevy od železnice v rozporu se zákonem a to při přepravě ropy. Takže firmě COC Rockefeller byla udělena pokuta ve výši 29 milionů dolarů byla na tuto dobu ohromná pokuta. Ale Rockefeller byl, jak se patří, tvrdý chlapík. Okamžitě ve federálním tisku uvedl, že pokutu samozřejmě zaplatí, ale bude muset přitom propustit několik tisíc svých zaměstnanců, protože Holt nebude mít na mzdy. A toho se prezidentova administrativna zalekla, takže mu raději tuto obrovskou pokutu zrušila. Nicméně se pod Rockefellerově společnosti kontroloři doslova vozili. Takže byla stejně nucena v roce 1911 Standard Oil rozdělit na několik menších firm, aby se zrušil monopol. Aspoň toho uh, Theodore Roosevelt dosáhl. Ten se také zabýval intenzivně ochranou životního prostředí, takže donutil kongres, přijetí zákonu o ochraně přírodních zdrojů, které zabránili doslova drancování nerostného bohatství USA. Zároveň byl přijat na návrh prezidenta o kultivaci zákon o kultivaci zanedbaných ploch zemědělské půdy, Stejně jako podmínka vybudování zavlažování. Byl to jeden z nejdůležitějších kroků prezidenta Roosevelta. Navíc, když byl tento zákon spojen s vyčleněním a uznáním státních přírodních rezervací a přírodních parků, které původně z dřívěška obnášely 18,8 milionů hektarů lesní a půdní plochy, zatímco po nabití jeho zákonu, plocha se rozšířila na 59,2 milionů hektarů a to už byl sakra velký rozdíl. A nyní několik zajímavostí, které o tomto významném prezidentovi příliš známy nejsou. O jeho popularitě svědčí i to, že v jeho éře vzniknuší dětská hračka medvídek, plišový medvídek, oblíbená dětmi prakticky dodnes, v USA kde se běžně všeobecně užívané pojmenování teddy bír, tedy český medvídek tedy. A to tedy byla zkrácená verze Rooseveltova jména Theodor. Bylo to proto, že Theodor Roosevelt byl vášnivým lovcem a skvělým střelcem a jednou na lovu jeho kolegové viděli osamělé medvídě, jak se potuluje lesem a nabádali prezidenta, aby ho střelil. Rozva se na něj podíval, sklonil pušku a odmítl s tím, že na toho malého medvídka někde čeká jeho matka a on jí o jejího potomka přece nepřipraví, a tak nechal medvídě v klidu odejít. A právě tato příhoda byla popisována v tisku a vedla výrobce plišových hraček k tomu, aby vyrobil a dal na trh plišového hnědého medvídka a pojmenoval jej po prezidentovi. Píšový medvídek se poté stal dětským hitem a malé děti se z nich, z těch píšových medvídků, těší dodnes. Zatím vším byl prezident Theodore Roosevelt. A další příhoda. Pro neustálé rebélie a vzpoury byl 20 let ve vězení apačský náčelník Geronimo. Byl odsouzen jako válečný zločinec. Když kdo si sepsal jeho podrobný životopis, Nikdo se jej neodvážil vydat, až jej osobně schválil a doporučil ke knižnímu vydání právě prezident. Theodore Roosevelt také výrazně podporoval odbory, ale, a to je velmi důležité, nikoli v odborářské bose, kteří se zaprodali zaměstnavatelům, nejbrž skutečně pouze ty vůdce odborů, kteří se skutečně starali o své členy. Jednou prohlásil, že kdyby byl dělníkem, stoprocentně by byl v odborech a bránil své soudruhy před zvůli zaměstnavatele. A to si před ním nedovolil žádný jiný prezident. A na závěr mého povídání o Theodoru Rooseveltovi jednorčení, o kterém se vůbec neví, že jej pronesl on, a jeho autorství se přičítá jinému. Bylo to 2. června roku 1897. Kdy ve svém projevu mluvil k námořním kadetům o nutné naprosté reorganizaci válečného námořnictva a naprosté změně výuky námořních kadetů a mimo jiné, když vysvětloval, co to bude znamenat, pronesl tuto větu. Nemohu vám nabídnout nic než krev, dřinu, srzy a pot. Není vám to povědomé? Nezdá se vám, že jste tato slova slyšeli z úst Winstona Churchilla, anglickým obyvatelům po vypuknutí druhé světové války? Pokud ano, nemýlíte se. Winston Churchill skutečně tato slova pronesl, ale nebyla to jeho vlastní slova. Pouze reprodukoval myšlenku, se kterou 40 let před ním pronesl právě prezident USA. Theodore Roosevelt. A úplně poslední zajímavost. Nebýt prezidenta Theodora Roosevelta pravděpodobně by nebylo ani Československa. Neboť jeho vznik byl podmíněn souhlasem Spojených států. A právě 7. září 1918, to již jako bývalý prezident, ale nesmírně uznávaná a respektovaná osobnost nejen v USA, ale i po celém světě, pronesl v kongresu jako host řeč na podporu snahy TG Masaryka o samostatnosti Čechů, Moravanů a Slováků. A právě na základě prohlášení Roosevelta byl uznán spojenými státy vznik samostatného československého státu. A já se nyní dostávám k 27. prezidentovi USA a tím byl William, William Howard Taft. Ale o něm a o dalších prezidentech následujících si budeme povídat opět až za týden.